Žánrové ceny Anděl za rok 2013. Jsme v pražském paláci Akropolis, kde za malou chviličku budou tyto ceny rozděleny celkem v 9 kategoriích. Je 14. března roku 2014 a v těch 9 kategoriích mají nejvíce šancí a sice získat dvě prvenství, skupina Insania a Jitka Šuranská. Za malou chvíli uvidíme, jak to dopadne. Kategorie, to znamená hip-hop and R&B za album Idiot získává Anděla Hladíru. Samozřejmě děkuju, je to můj druhý Anděl, což si myslím, že je vždycky těžší získat tu druhou cenu než tu první. Po druhé je to za solovku a vzal jsem na pódiu i Mike Trafika, který se mnou prošel celý ten proces té tvorby a moc mu za to děkuju. Stejně tak tady v sále je Tomáš Suchurek, který tu disku mixoval, takže taky díky. Je tady se mnou James Cole z našeho labelu Big Boss. Kategorii Hard and Heavy získává Anděla za rok 2013. Skupina Insania. Jsem chtěl říct jenom, že jsme si přečetli v jedné recenzi, že jsme nejpřeceňovanější česká kapela. Tak bych chtěl poděkovat Porotě, že nás tak přeceňuje, protože je to pořád lepší, než kdyby nás podceňovala. Je to o něco Žádové ceny v Anděl 2013 v kategorii punk a hardcore získává skupina Sex Pistols, ne, až tak nevidím. Za album Zapal dům poraž stranu skupina Insania. Tak prosím. Děkujeme moc, Porotě, to se nemělo stát, samozřejmě, to je průšvih hroznej. My to dostaneme sežerat od všech punkových a skutečně hardcoreových kapel. My nejsme skutečný punk ani hardcore, ale moc nás to těší. Skupina Insania vyhrála dvakrát v žánrových andělech za rok 2013. Bylo to pro vás překvapení, že se vám podařilo uzmout dvě ceny? No, pro mě teda velký. No. Nevím, jak v ostatní možná to čekali, ale já rozhodně ne. No, a když už nějakýho teda, tak v Hard and Heavy to třeba možná, tam pravděpodobnost byla, ale v punku a hardcoreu teda jako to je velká drzost, no. Jako vyfouknout do true punkovým kapelám, no. Za to se fakt ještě jednou omlouváme. No. Přemýšlíte o tom, v jakým stylovém ranku se pohybujete? Je to vůbec na programu dne, když natáčíte desku? Když ji chystáme, tak tohle v podstatě vůbec neřešíme. Až teď jsme si uvědomili, že jsme natočili pop disco desku a jako líbí se nám to, tak jsme s tím spokojení. Všichni prostě proto, že je to bavilo. Tak
kdo to bude? Jirka Smrš. Moc děkuju Lubošovi, děkuju všem, kteří se zúčastnili samozřejmě, kteří přispěli k nahrávání desky, Jirkovi Kovářovi, který tu desku aranžoval, produkoval. Jiří Smrš je vítězem kategorie folk a country. Jiří, vy už jste v minulosti získal jednoho anděla. Bylo to před lety v pražské Redutě. Zajímalo by mě, jaký je rozdíl mezi těmi alby, mezi tehdejším albem a tím současným, za které jste získal dnes anděla. Rozdíly tam jsou tam i společné rysy. Společné jsou možná proto, že někteří muzikanti, kteří hráli na tom druhém mém albu, který teda dostal anděla před těmi kolik 8 lety, tak hrají i na tomto novém, především kytarista Jirka Kovář, který hrál teda popravdě na všem, co jsem kdy natočil, ale ty kořeny, které tedy dostali anděla dneska, tak ty i aranžoval a produkoval tu desku. Čili v tom je ta spojitost a myslím si, že ty kořeny jsou především trošku štíhlej, pojatý co do počtu muzikantů. Ty aranže jsou možná trochu přímočařejší. Já jsem radši. Jaký je poselství alba Kořeny? Ten název co si naznačuje, ale mě by zajímalo, jak to vy jako autor máte. Já bych to asi neměl vysvětlovat samozřejmě, protože si myslím, že pokud je tam nějaké poselství, tak vždycky je na posluchači, aby ho rozluštil a tím pádem přijal. A nejde o luštění, jako o nějakou hádanku, prostě o to, aby ten posluchač nějakým způsobem to vnímal a kde ty kořeny bude cítit, je na něm. A myslím si, že ať už ty názory by byly rozdílné, že žádný z nich nebude špatný, nebude mimo. Vnímá posluchač kořeny, vnímá vaše písničky? Máte pocit, že vaše publikum je vnímavé? Moje publikum není příliš široké, ale myslím si, že je vnímavé. To je úžasný, některé ty koncerty, kde opravdu mě překvapuje, že jsou dneska lidi schopni poslouchat, vnímat ty texty, které alespoň o nich čítávám, že nejsou příliš jednoduchý, tak fakt jo, najdou se i dnes takový lidi. Co bude dál s Jiřím Smržem a jeho písničkami? Kdo ví, že jo, to samozřejmě je starý známý židovský vtip, chcete pobavit svého pána Boha, seznamte ho se svými plány do budoucna, ale rádi bychom pokračovali v tom též, prostě hrát písničky, o kterých jsme, když mluvím v množném čísle, tak doufám, že mluvím i za Jirku Kováře, producenta, aranžera, kytaristu. Chystáme spolu další album a ještě máme několik dalších nápadů, čili těšíme se na to, že snad se nám podaří je zrealizovat. Těch nápadů máme docela dost, bych řekl, tak doufujeme, že něco z toho zejde ještě. Jiří, děkuji a hodně štěstí. Já děkuji moc, mějte se všichni moc hezky. Žánrové ceny Anděl 2013 v kategorii ska a reggae za album Men vs. Wild získává kapela Tink. Dobrý večer, moc děkujeme především našim fanáškům, kterých není mnoho, ale to jsou dobrý. Díky. Děkujeme porotě, že si nás všimla. Je to pro nás docela dobrý pocit, já jsem z toho docela překvapený. Jsem rád, že ta muzika naše dostane třeba i díky tomuhle šanci ukázat před dalším publikem. Letos to získáváte a ta hlavinka. Děkuji Štěpánce z Chvíle trumpetistce a skladatelce za tu cenu. Já jsem ráda, že mi nepředával Marek Eben, protože by možná nenašel v kapse někde. Já jsem tu cenu nečekala. V tomto roce vyšlo 36 jazzových alb. Za album Seed získává cenu kapela Vložte kočku. Takže kapela Vložte kočku dnes koncertuje na Slovensku. Takže tady nemůže být, takže nás vyslala za sebe. A chtěl bych teda říct, že ta deska se skutečně jmenuje Seat, neboť je to záduší mše za auto, které zhořelo na jednom turné. Takže proto se jmenuje Seat, protože to bylo auto Seat. A také bych chtěl říct, že ta deska Seat
je volně ke stažení na internetu.